má několik rysů ve své povaze, nebo dokázal udělat několik kousků, furiánských kousků ve svém životě, pro kterému dovedete odpustit i to všechno špatné, co v něm je. On má výrazně, má úžasné vlastnosti, pro které ho můžete obdivovat a milovat. A zrovna tak má vám naposkytne a nabídne velkou zásobu mizerných vlastností, pro kterého byste ho mohl proklínat a nenávidět. A když to takhle smícháte dohromady, tak z toho vyjde impozantní bytost. Ale